Kampaň Praha město pro život už je součástí Arniky dlouho, ale až doteď vlastně neměla svoji vlastní tvář, svoji vizuální podobu. A my jsme se to rozhodli změnit a proto měníme naši facebookovou stránku, spravujeme metropolitní plán na stránku kampaně, která se odteď bude jmenovat Praha město pro život. Máme nové logo, které teď budete vídat na našich výstupech. A jinak budeme dělat všechno to, co jsme dělali doteď. Budeme pro vás sledovat kauzy pražského územního rozvoje, budeme sledovat vývoj kolem metropolitního plánu, budeme sledovat stavební zákon, ale to všechno teďka bude mít novou, ucelenou, jednotnou podobu a doufáme, že se vám ta podoba bude líbit a pomůže nám v tom, aby jsme to, co děláme, uměli lépe předat vám, obyvatelům Prahy, aby jsme společně mohli usilovat o to, aby Praha byla lepším městem pro život.